Doufám, že se sem nikdo nepřipojí. Doufám. No teďka to jde trošku zlý, protože mi někdo tady bude dělat zvukové efekty. No. Jupi. Ne, nebudeme dělat zvukové efekty, jak mi je udělá, tak budeme muset vypadnout. Takže nebudu vypadnout. Do prdele. Tak jdeme do singlu. Takže máme 13 diamantů, co bychom s tím mohli? Tak asi udělat. No ježišmarja. Můžeme asi komentovat video. Takže doufám, že tohle bude lepší. Takže ježiši. Tak, dnes se asi ukážeme něco jiného. Pivo. Pomoc. Pomoc! Pěkně blbý teda. Za chvilku já tady někomu udělám kua, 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 kua. Tohle nevydám. Doufám, že se vám tohle video líbilo, protože tohle už je konec. Takže čau. Čau lidičky, jdeme na ně. Já běžím jako reda. And his name is John Cena! Adam, já natáčím. Ty vole. Sorry, že nemluvím, ale jako s tady těma debilama se moc nedivím. Sorry, ale jako... Ty vole, ahoj, mě už to nebaví moc lidí. Takže konec, tohle bylo jen tak pro zábavu.